představit. Já se jmenuji Martin Režný, vystudoval jsem magisterskou politologii na Masarykově univerzitě a dnes jsem tady za Českou debatní společnost. A jak prezentace napovídá, tato přednáška bude o mluvení na veřejnosti, respektive o úplných základech, o takovém tom, co musíte být schopni udělat, abyste vůbec mohli vystoupit před lidi a začít vydávat nějaké zvuky, které jsou slova a dávají smysl. Takže je to něco, co každý člověk, podle mého názoru, může zvládnout, přestože, a to je zásadní problém a asi největší problém vůbec, přestože velké množství lidí má strach z mluvení před lidmi. Nejdřív takový průzkum veřejného mínění. Kdo tady z vás má strach do nějaké míry mluvit před lidmi? Ano? Vypadá to nějaký cokoliv, nervozitu, trému. Vypadá to, že to víceméně úplně přesně odpovídá statisticky populaci, kdy strach z mluvení před lidmi, nebo obecně z vystupování před lidmi, kterému se říká glosofobie, má kolem 70% populace. To znamená, v podstatě drtivá většina lidí se obává toho, co já právě jsem začal dělat, a sice vystoupit před nějakou skupinu lidí a začít mluvit. A teď ta otázka je, proč to tak je, a možná ještě důležitější otázka, co člověk může udělat pro to, aby se dostal přes tenhle ten první blok. Protože jak vidíte, pokud se bojíte mluvení před lidmi, tak gratuluji, jste úplně normální člověk. A je to nejčastější fobie, a je to něco, co je opravdu základní, a i já, když jsem začínal, tak jsem cítil do velké míry trému, ale já, i když mi to nikdo nevysvětloval a nedával mi žádné instrukce, jsem tak nějak intuitivně udělal to, co se vám pokusím nějak vysvětlit v této přednášce, a to, co mi pomohlo překročit ten první krok a dostat se na nějakou úroveň mluvení, kdy jsem schopný, kdykoliv se rozhodnu, kdykoliv mě napadne, vystoupit před jakékoliv množství lidí a mluvit v podstatě o čemkoliv. Tady tohle, na co se budu dneska soustředit, je hlavně styl, jakým způsobem je potřeba vystupovat, nezávisle na tom, o čem mluvíte, jaký je váš názor na nějakou situaci, jaká je to událost, v jakém stylu to máte prezentovat. Toto jsou věci, které by byly pro třeba další přednášky a my právě jako organizace Česká debatní společnost nabízíme možnost jednak neziskovým organizacím, ale v podstatě komukoliv, že můžeme udělat nějaké takové přednášky nebo kurzy. A je to něco, co tady toto je to první krok. Předtím, než začnete přemýšlet o tom, jak si třeba vytvořit řeč, jakou by měla mít strukturu, jak byste měli organizovat to, jakým způsobem mluvíte. Předtím, než se zaměříte třeba na to, i když už si teda připravíte něco, tak jakým způsobem konkrétně interpretovat ta slova, to je něco, možná jste se s tím setkali, recitace. Je tady někdo z vás, kdo někdy slyšel třeba o recitačních soutěžích? Je tady pár lidí. Tak to je třeba taky speciální kategorie mluvení před lidmi nebo vystupování, kterou se naučíte i třeba, kdybyste byli v divadle, což je něco, co v České republice je docela běžné. A když už u nás někdo je nějak řečnicky schopný, tak to pravděpodobně bude mít nějakou spojitost s tím, že v nějakém bodě byl v divadelní skupině, kde mu pomohli právě to, co se vám pokusím dneska přiblížit, kde mu pomohli překonat ten první problém. Já bych řekl pravdu i teď, když tady mluvím, protože je to nové prostředí a je to něco, co přesně tady téhleté podobě jsem si připravil až na dnešek a předtím jsem říkal jenom jiným způsobem, tak taky cítím nějaký adrenalin, taky mám nějaký pocit, který by se dal vyjádřit jako téma, ale pro mě už to není negativní pocit. Pro mě už je to něco, co mi naopak dává energii a co mě nějakým způsobem pohání při tom, když mluvím. A je to něco, s čím už jsem se zvykl vypořádávat a proto je to něco, co umím překonat, když se rozhodnu. A je to takové, to, co možná ta nejzákladnější rada, když máte trému, ten krok číslo jedna, nesmíte to okamžitě vzdát, protože máte trému. Ten základní problém je v tom, že většina lidí se prostě vzdá. Na začátku, předtím, než by to někdy zkusila, předtím, než by udělala něco pro to, aby se vypořádala s tou trémou, tak se prostě rozhodne, že mluvení před lidmi není pro ně. Já bych si dovolil protiargumentovat jako debater z debatní společnosti tím, že tato schopnost umět vystoupit před lidi a mluvit a umět vyjádřit svůj vlastní názor je něco, co je velmi důležité pro lidi. Je to něco, co je podle mě tak klíčovou součástí lidské osobnosti a lidského rozvoje, lidské inteligence, že v některých státech, ne u nás, protože u nás to tak teoreticky moc pokročilé není, ale v některých státech, hlavně v anglicky mluvících, kde rétorické soutěže jsou mnohem běžnější, je mluvení, schopnost mluvit,
zahrnovaná do kategorie něčeho, čemu my v podstatě říkáme gramotnost. Oni mají několik různých kategorií podle toho, jaký typ gramotnosti to je, a ty další jsou, když to řeknou těmi anglickými názvy, samozřejmě to základní literacy, což by bylo, je tady někdo, kdo by byl schopný si odvodit z toho, co to je, co je literacy, to je schopnost čeho? Číst, ano, to je ta schopnost číst. Co by byla numeracy? Počítat, ano. Tak máte tady tyhle dvě základní schopnosti, tak ještě oni k tomu přidají kategorii oracy, což by byla teda schopnost mluvit, nějakým způsobem se vyjadřovat. Že máte tady tyhle ty základní schopnosti, které v určitých vzdělávacích systémech jsou považované za něco, co měl být naprosto základní kámen toho, jakým způsobem se lidi rozvíjí a vzdělávají. Kde u nás je to takové, jako možná se potkáte někde s nedělní chvilkou poezie, nebo na škole jste přinuceni recitovat nějakou básničku a možná potom eventuálně taky maturujete, a to je ta jedna příležitost během vašeho celého vzdělávání, kdy jste nuceni mluvit třeba 15 minut v kuse před někým, kdo je to víc lidí a ve situaci, na které záleží, v situaci, kde to, jakým způsobem, jaký výkon předvedete, ovlivní něco, co je pro vás osobně důležité v životě. Takže už jenom proto, že existuje něco jako maturita, je to něco, co si myslím, je pro vás schopnost, kterou by bylo dobré rozvíjet, ale i potom, když už jste dávno mimo školu, tak ať chcete udělat cokoliv, tak pro mě, podle mého názoru, vždycky potřebujete umět to nějakým způsobem, když už tak prodat, když se teda bavíme třeba o marketingu nebo o obchodu, ale taky už jenom prezentovat, jenom nějakým způsobem vyjádřit, nějakým způsobem natchnout lidi do toho, aby něco udělali. A proto vždycky budete potřebovat v určitém bodě vystoupit před lidi, před nějaké ideálně co možná největší množství lidí a pokusit se svou řečí nějakým způsobem přesvědčit. A ta tréma, to je to, na co se chci dnes hodně soustředit v téhle přednášce, ta tréma je právě ten základní kámen úrazu, který je úplně na začátku a který, jehož problém spočívá hlavně v tom, že lidé se prostě vzdají bez toho, aniž by se zkusili s tím nějakým způsobem poprat. Takže když už jste teda normální člověk a máte přirozeně trému, tak co můžete nějakým způsobem udělat, když vystoupíte? Tady jsou představené některé základní chyby, které, když se nad nimi zamyslíte, se jich můžete velmi jednoduše vyvarovat. Je to otázka, bylo by to něco třeba velmi snadno pochopitelného pro zenové buddhisty. Je to otázka uvědomění si. V momentě, kdy si začnete uvědomovat tady tyhle ty věci, že je děláte, tak už jsou v podstatě napůl pryč. Protože vy nebudete pořád dělat něco, o čem si neustále uvědomujete, že to je špatně. Jedna z těch věcí je samozřejmě nedostatek sebedůvěry. Já i přesto, že jsem nějak se vypořádal s tou trémou, kterou jsem cítil hlavně ze začátku, pořád, když mluvím, mám nějakou tu nervozitu, tak já bych to mohl dávat najevo. Já bych mohl se třást nebo se těkavě pohybovat třeba a mohl bych dávat najevo ten svůj vnitřní neklid. I když ho mám do nějaké míry, já se můžu rozhodnout, že se uklidním. A potom nebude na mě vidět, že vnitřně mám jakýkoliv pocit, který by se dal identifikovat jako tréma. Už jenom tím, že můžu zvolnit, můžu mít relaxovanější gesta, můžu mluvit klidnějším hlasem, je něco, co můžu vědomě se rozhodnout, že udělám, a když to udělám, tak hned působím sebevědomě. Takže ten první krok je uvědomit si, že máte ten pocit, ale nenechat se jim paralyzovat, místo toho se rozhodnout, jakým způsobem budete mluvit, jakým způsobem se budete chýbat, jakým způsobem budete působit na ostatní. A to je právě třeba to herectví, proto to nějaké to herectví vám většinou hodně pomůže, jinak tím, že pravidelně to zkoušíte, pravidelně jste nuceni vystoupit před nějakou skupinou lidí, je to nejlepší, když je to třeba právě nějaké to třeba ochotnické divadlo, kde jako není to otázka života a smrti nebo nějaké výplaty, je to bezpečné prostředí. My za tím účelem používáme hlavně debatní soutěže. To je způsob, kdy vy vystoupíte v rámci týmu, takže už tam nejste sám, to je ten první krok. V rámci týmu vystoupíte v jedné z řečí během debaty, kdy proti sobě stojí dva týmy na nějaké dané téma, kterému se říká teze, která je buď na jednu stranu nebo na druhou stranu tak nějak kontroverzně, vyváženě rozpolcená. A jedna strana, jeden tým, obhajuje právě jednu stranu toho názoru, jeden úhel pohledu, třeba podporuje, snaží se dokázat tu tezi, a druhá strana, druhý tým, se to snaží vyvrátit. Přináší argumenty proti, napadá to, útočí na tu první skupinu. Samozřejmě
s respektem vůči těm řečníkům a civilizovaně a logicky a všemi tady těmito kultivovanými různými způsoby. Ale ta situace je právě dobrá na překonávání témy v tom, že vy to zkusíte jednou a třeba prohrajete tu debatu. Tam v debatě vždycky je vítěz nebo poražený, rozhodují o tom většinou sudí. Tak vy v té debatě jste a třeba nedaří se vám moc, vystoupíte, neřeknete toho moc, prohrajete. Zkusíte to znovu a znovu a znovu a znovu a znovu. A za nějaký třeba měsíc pravidelného setkávání se v debatním klubu, kde to ani nebylo třeba, to nebyly turnaje, to nebyla žádná vyloženě veřejná událost, vy už jste absolvovali za sebou třeba během toho měsíce 5 řečí před nějakou skupinou lidí, kde o něco šlo, aspoň teda v nějakém tom bezpečném rozměru, o něco málo šlo, kdy jste se snažili podle nějakých pravidel dokázat tu řeč udělat nějakým způsobem dobře. A jenom tím, nezávisle na tom, o čem to bylo, že jste to zkoušeli opakovaně, jste právě se naučili překonávat tu trému, protože jako každá emoce, i tréma je něco, vůči čemu se můžete znecitlivět tím, že se tomu vystavujete opakovaně. Takže ještě předtím, než bych dával úplně jakékoliv konkrétní rady nebo tipy, ten první krok je vždycky jenom to zkoušet. Opakovaně to zkoušet a už jenom na základě toho získáte schopnost si uvědomovat, co děláte špatně, získáte schopnost znecitlivět se vůči té nervozitě, vůči těm negativním pocitům a uvidíte, že v postupem času se to zlepšuje. Na druhou stranu, tam je trochu riziko v tom uvědomování si vlastních chyb, že často řečníci, kteří jsou začátečníci, mají tendenci přiznávat každou chybu, kterou udělají. Já kdybych řekl něco jiným způsobem, že jak jsem si to dopředu připravil a naplánoval, a potom se zasekl, jakože, a kruci, teď jsem řekl něco, co jsem neměl říct, samozřejmě bych to třeba tak neopsal, i když někdy to někdo i řekne, jakože, a to jsem to teda zvoral. Takže když něco takového uděláte jako chybu, tak si musíte uvědomit, že vaše publikum neví, co jste si naplánovali, jakým způsobem jste to chtěli říct a jakým způsobem to bylo napsáno jako v vašem nějakém papíře, ze kterého jste vycházeli, ať už osnovy nebo vyloženě napsané té řeči. Oni to nebudou vědět. Kdo je tady divadelník v této místnosti? Je tu nějaký divadelník? Trošku divadelník, to stačí. Tak když hrajete divadlo, jakoukoliv hru před lidmi a máte nějaký ten scénář a něco jste si nacvičili, tak když se něco popletete, může to vědět to publikum? Nemůže, protože to by museli být, to se někdy stane nějak na té soutěži, třeba jako rozhodčí na recitační soutěži, má ten text a vidí, co jste měli říct, ale i tam, když se spletete, a tam se li pletou, ti, co recitují, často přehodí nějaké segmenty toho textu nebo vynechají nějakou část. A i v tomhle případě ti rozhodčí na soutěži, kde spolu soupeří ti nejlepší recitátoři, ti rozhodčí, kteří mají před sebou to, jak to ten člověk přesně měl říct, pokud to ten řečník dobře zahraje, pokud to použije, to, že něco vynechal nebo něco přehodil, pokud to nedá najevo a pokud to pořád funguje na to publikum, tak to není velká chyba. Tak je to naopak známka toho, že ten člověk něco umí. Je to jakoby schopnost umět překonat to, že člověk udělá nějakou chybu. Já osobně jsem si jednou třeba připravil takový text na recitační soutěž, který trval 10 minut, celou dobu ho říct, a to si musíte zapamatovat na vzpomněť. A byl to text, který byl celý o slovních hříčkách, a který já jsem si sám přeložil z angličtiny, protože v češtině neexistoval. Takže jsem se dobře připravil na to, že to popletu. Protože tam byly všechny příležitosti na to, abych to popletl. A samozřejmě jsem to popletl. Úplně jsem vynechal celou základní část, ten hlavní odstavec, ve kterém jsem představoval hlavní postavu toho příběhu. Takže jsem recitoval ten příběh, byla to próza, bez toho, aniž bych představil hlavního protagonistu, než jsem se dostal do bodu, kdy něco odkazovalo na hlavního protagonistu. A v tom momentě jsem si uvědomil, že jsem vynechal celý ten první nejdůležitější odstavec. A mohl jsem se složit a rozbrečet se a odejít nebo něco takového udělat. Místo toho, nevím, jak se mi to povedlo, ale okamžitě jsem řekl, já jsem vám vlastně zapomněl představit hlavního protagonistu příběhu a začal jsem říkat ten odstavec, který jsem vynechal. Potom, když jsem to dělal na jiných těch kolech té soutěže víckrát ten text a správně, takhle to bylo lepší. S tím vtipem toho, že o někom mluvím a lidi vůbec neví, kdo to je, a pak se k tomu vlastně vrátím, když celá podstata toho textu byla hraní si tady s očekáváními, tak tahle verze, která byla špatně, byla lepší. A to je právě jenom otázka toho, jak se vypořádáte s tím, že jste udělali nějakou chybu. Ten první krok je samozřejmě uvědomovat si, co děláte,
Ale ten druhý krok je, abyste se nenechali paralyzovat ani tím, že jste si uvědomili, co jste udělali. Takže je potřeba uvědomit si, že máte nějaké pocity, ale nenechat se jimi ovládat. Na druhou stranu, když si uvědomíte, že jste udělali nějakou chybu, nesmíte se tím nechat zastavit. A to je jenom takový obecný princip, ať už je to jakýkoliv druh řečnictví, ať už je to otázka herectví, nebo je to otázka debaty, nebo veřejné diskuze, nebo je to otázka jenom nějaké třeba politické řeči, politického proslovu. Ve všech těchto případech, jenom když se budete už držet tady tohodle, že se vystoupíte před lidi, nenecháte se odradit, nebudete přiznávat chyby, které děláte, ale naopak jich využijete jako příležitosti a nenecháte se paralyzovat tím, co cítíte, vašimi pocity, tak už jenom když dodržíte tady tyhle ty kroky, tak velmi rychle, už třeba během řádu několika měsíců, což je velmi rychle pro budování nějaké zásadní schopnosti, myšlení nebo jednání, se dostanete do bodu, kdy začnete sami sebe vnímat jako efektivního řečníka. A v momentě, kdy sami sebe začnete vnímat jako někoho, kdo ví, co dělá, tak budete najednou působit mnohem víc sebevědomně a o to rychleji, o to více se začnete zlepšovat v tom projektu. Takže to je ten celý cyklus toho, nebo ta celá fáze od toho, že máte trému a jste tím naprosto zastavení, po už jste ji tolikrát překonali, nebo tolikrát jste se s ní vypořádali, že si začnete opravdu věřit. A od toho bodu už tréma pro vás nebude nikdy žádnou překážkou a nikdy ničím, co by vás nějak zastavil. Poslední takové úskalí je potom přílišná příprava. Přílišná příprava znamená, že vy si to nějak připravíte a za každou cenu se budete nutit k tomu, abyste to udělali přesně způsobem, jak jste si připravili. Takhle přehnaně se soustředit na to, jakým způsobem, co jste naplánovali před tou řečí, je taky něco, co vám potom může podrazit nohy, protože někdy v řeči řeč je interaktivní, musíte sledovat publikum a vnímat, jestli vás vnímají lidi a nějakým způsobem na to reagovat. Tak v řeči, ať si naplánujete cokoliv, jak se říká taky jako s válkami, že jakmile začne válka, tak žádný plán nevydrží, nebo každý plán prostě přestane být funkční, tak v momentě, kdy jste opravdu v té situaci, musíte být opravdu v té situaci, to je opět takové zenové, musíte vědět, že to, co se děje, je důležitější, než co jste měli naplánované před tou řečí. Takže to jsou taková úplně základní úskalí. A teď bych pokročil k tomu, jak můžete teda působit sebevědomně a jakým způsobem toho můžete snadno dosáhnout, bez ohledu na to, co je obsahem té řeči, nebo jaká je to příležitost. Že když se bavíme o sebevědomí, a ta otázka je, když chcete být opravdu sebevědomí, je to udělat všechno to, co jsem řekl, po nějaké době to sebevědomí získáte. Ale co myslíte, že byste měli dělat do doby, než získáte to opravdové sebevědomí? Když tak můžete říct nahlas, aby všichni mohli slyšet. Předstírat, jako bych ho už měl. Ne? Předstírat, ano, přesně tak. Že pokud nejsi schopen být do opravdy sebevědomí, keep calm and fake it till you make it. To je variace na takový ten klasický poster z druhé světové války z Británie, kdy byl by mi to někdo schopný přeložit. Abych v klidu a předstírej, dokud to nezvládneš. Přesně tak. Abych vás taky trochu zapojil, měl nějakou interakci s tím publikem, abyste mi neusli. A tak to je přesně to, co je potřeba udělat. A to si můžete rozebrat, jakým způsobem působit sebevědomě, takovým způsobem, který je hodně blízký právě divadlu nebo recitaci. Rozebrat si to jako, že máte různé části těla, se kterými něco musíte dělat, anebo byste s nimi neměli něco dělat. A taky, co se týče mluvení, tak jenom základní kritéria toho, jak funguje mluvení, k čemu je mluvení, jakým způsobem musíte mluvit, abyste něco komunikovali efektivně. Takže v tomhle případě, když bych se soustředil jako první krok na hlas samotný, hlasitost je úplně základní charakteristika projevu, protože když vás lidi neuslyší, tak je úplně jedno, jak dobrá ta řeč je. Protože když vás lidi neuslyší, tak nemůže být předaná žádná informace. A zní to samozřejmě a je to samozřejmé, ale já to radši vždycky stejně připomínám, protože často mají lidi tendenci vystoupit před lidi a pak začít mluvit velmi potichu. No, když mluvíte velmi potichu, tak se potom stane, že lidi nejdřív se snaží vás poslouchat a potom usnou. Protože po nějaké době je to takové uspávací a zároveň nepůsobíte sebevědomně, když mluvíte potichu. Když já mluvím potichu, tak automaticky zním nervózně.
protože proč bych jinak mluvil potichu? Když jsem sebevědomý, tak mluvím nahlas. Na druhou stranu, tam je určité riziko, když to přeženete, protože všeho je potřeba s mírou. Neplatí to, že by čím víc jste mluvili nahlas, tím přesvědčivější jste. A je tam takový od určitého bodu, už vám ta návratnost té strategie přestává fungovat. To, co se snažím dělat, je mluvit přesně takovou vlastností, abych měl jistotu, že všichni v místnosti mě uslyší, a taky, aby to bylo zároveň už dostatečně vysoká hlasitost, aby to působilo jako, že jsem sebevědomý ve svém projevu. Kdybych mluvil hodně nahlas, tak by to vypadalo jako, že jsem se zbláznil. A bylo by úplně jedno, jakou emoci bych se tím snažil komunikovat. Takže ani moc potichu, ani moc nahlas a podobně, ani moc pomalu, ani moc rychle. Kdybych začal mluvit velmi pomalu, tak by to mělo podobný efekt, jako když bych mluvil potichu, protože byste usli, opět, je to taková ta základní věc už jenom s tím monotónem taky, nesmíte mluvit pořád stejně nikdy. Když mluvíte pomalu, tak je pro lidi velmi těžké to vnímat jako řeč, jako přirozenou řeč. Místo toho je to jenom slovo, a pak slovo, a pak slovo. Lidi usnou. Už jenom jak vás teď sleduju, jenom tím jsem to jenom zkusil chvíli, tak už vidím, jak úplně poklesla vaše schopnost mě vnímat. Na druhou stranu zase opačný extrém, někteří třeba soutěžní nebodaři ho dělají, protože ti rozhodčí je poslouchat musí a musí se snažit, ale pokud to publikum není přinucené vás poslouchat, tak když byste začali mluvit příliš rychle, tak lidi by měli taky problém vás vůbec vnímat, dělat si nějaké poznámky nebo poslouchat a nebyli by schopni vůbec reagovat, nebo potom si z toho cokoliv zapamatovat. Že mluvit příliš rychle je taky něco, co není úplně dobrý nápad. Takže stejně tak najít hlasitost pro tu místnost, ve které jste, která je optimální, najít rychlost podle toho, jak sledujete lidi, že vás vnímají nebo usínají, rychlost, která je taková, aby udržela nějakou úroveň energie. Protože ono se to těžko popisuje, není to jako fyzikální energie, nezměříte to v džaulech, pravděpodobně, ale musíte mít energii v tom, jakým způsobem mluvíte, a ta rychlost a ta hlasitost, ty dynamické prvky řeči, to zdání té energie nějakým způsobem vytvoří. Protože já teď vnitřně nemusím vůbec tu energii mít. Já jenom vím, že když budu mluvit dostatečně rychle, ale už tak akorát, a dostatečně nahlas, tak akorát, tak vy nebudete vůbec schopni poznat, kdyby můj vnitřní stav byl nízká energie. Kdybych byl třeba ospalý, nemůžete to poznat, pokud mluvím tady tímto způsobem. To je asi stejný důvod, proč když jste v divadle, proč vůbec herectví funguje. Herci samozřejmě nemusí doopravdy vnitřně být takový, jako co zrovna hrají. Jinak by asi byl trochu problém s herci, kteří hrají třeba v těch různých seriálech, ty masové vrahy a podobně. Takže potom, když byste museli jako herec být přesně v tom stavu, někteří herci to dělají, z toho si taky někdo dělá legraci, tomu se říká method acting. To je takový ten přístup, jakože se opravdu vžijete do té role, když byste měli třeba hrát toho bezdomovce, tak budete prostě strávíte týden jako bezdomovec na ulici, abyste se opravdu dostali do té role. Někteří herci to dělají, doufám, že to nedělají s těmi masovými vrahy, když je hrají. I když asi v tom případě by možná se omezili na to, že si s ním půjdou popovídat třeba do toho vězení. Možná snad do něho nedostanou nějaké dobré nápady. Každopádně nemusíte vnitřně, to je to, co hraní je, nemusíte vnitřně být schodní s tím, jak působíte na vrhy. Pomáhá to, protože když máte tu schodnou nějakou emoci, s kterou se snažíte komunikovat, je to jednodušší a je to snadněji přesvědčivější. Často tedy pomáhá, když tu energii máte, protože jinak je mluvení před lidmi docela náročné a vyčerpávající pro vás psychicky. Ale důležité je to, že pokud nemáte to sebevědomí, pořád lidi, kteří vás poslouchají, můžou si myslet, že ho máte, protože děláte všechny tyhle ty technické věci správně. Samozřejmě potom vstupují do hry ty další věci, jakože musíte mít promyšlené to, co říkáte, aby to dávalo smysl, a takové ty další věci, o kterých bych mluvil v jiných přednáškách, protože toho je spousta, ale teď, když se soustředíte jenom na to předstírání toho sebevědomí, tak tady tohleto dodržování základních pravidel vám pomůže. A tady máme takový příklad, doufám, že to půjde zapnout. Jak to vypadá, když někdo začne používat hlasitost jako něco, co má samo o sobě přesvědčovací hodnotu? Jestli si poznáváte z filmu zprávu. To je z filmu Zprávař, Anchorman, to je takový docela dobrý příklad absurdity na toho, jakým způsobem někdo mluví, hlavně zprávaři v televizi.
tady tahle ta postava, Brick Tenland, je někdo, kdo má IQ asi 48, a proto je dělá počasí. A tak tam měli hádku, ve které oni všichni na sebe křičeli, že jo, ale každý z nich měl nějaké logické přispění k tomu obsahu té hádky. A on tady zve, že já nevím, o čem se hádáme a proč křičíme. Hlasité zvuky. To byl jeho příspěvek do té hádky. Že od určitého bodu, když tam není nic jiného, tak ta hlasitost není samonosná. Ta hlasitost kvalitu vaší řeči neudrží a nezachrání. Když se posunu k dalšímu kroku, oční kontakt, to už je trochu složitější, protože v interpersonální meziosobní komunikaci vy můžete udržovat opravdu ten oční kontakt a já se snažím vždycky vyhledat oční kontakt někoho z vás. Problém je v tom, že když máte velkou skupinu lidí, tak to efektivně funguje jenom pro toho člověka, se kterým momentálně udržujete nebo hledáte ten oční kontakt, ale měli byste celou dobu působit, jakože mluvíte k lidem. Pokud, a to někoho to znervozňuje, vyhledávat ten oční kontakt, protože to je takové konfrontační, může to způsobit, že jsou nervóznější, můžete to jak kdyby taky předstírat a můžete se dívat nad hlavy lidí. Podíváte se jako směrem na toho člověka, ale díváte se na jeho oči, díváte se jak kdyby na ten jméno jeho hlavy. Takže vlastně se nedíváte do těch očí, takže vás to neznervozní, ale vypadá to, že máte cílenou komunikaci s lidmi. To je jeden takový základní trik, který můžete udělat. Měli byste to dělat, protože potom to působí, že máte nějaký ten kontakt. Chyba je, když byste vyloženě vystoupili před lidi a hodně nervózní řečníků to dělá. Vystoupíte před lidi a pak jako mluvíte takhle jako do země, protože když mluvíte takhle jako do země, vypadáte tak trochu katatonicky. Když taky někdo třeba má takový to, že se pořád dívá někam, jak kdyby ho měl někdo napadnout. Taky by asi nebylo úplně efektivní, když byste hledali nějaké mouchy na stropě, přitom když mluvíte. Takový ten úplně nejminimálnější, co musíte udělat, způsob dívání se, aspoň se dívejte, jako kdyby za ty lidi, dívejte se jako rovně dopředu do toho prostoru, ve kterém mluvíte. Ale je přece jenom rozdíl, jak kdybych pořád mluvil takhle, to taky budu vypadat, jako že já si momentálně představuju, že v téhle místnosti nejste. A taky něco, co byste mohli vnímat, jako že já si od vás vytvářím nějaký odstup. Proto ten rozdíl s tím, když se do vás jako dívám do řad těch diváků, ten rozdíl v tom opravdu je v té efektivitě té komunikace. A to je opět, to je předstírání se to vědomí. Vy se můžete aktivně bát vyhledávání očního kontaktu s lidmi, ale můžete alespoň hrát, že vyhledáváte oční kontakt s lidmi. To je něco, co můžete velmi snadno udělat. A další věc z divadla, tam by vám to pravděpodobně řekli, když se díváte a máte větší prostor, větší skupinu lidí na větší vzdálenost, nestačí se takhle dívat jako očima jenom. Tady je to ještě možná dost blízko, že byste viděli, kam se dívám, ale když by to bylo na dvojnásobnou vzdálenost, už by nikdo neměl šanci vidět, kam směřují moje oči. Proto to otáčení se vždycky jak sova celou hlavou, já teď dělám ještě celým tělem, protože se snažím čelit tomu, komu mluvím, ale alespoň, když se tak jako díváte, tak otáčet tou hlavou. Je něco, co potřebujete dělat, protože takhle lidi i zdaleka pochopí, že se na někoho díváte. To je taky zase takový základní divadelnický trik, který můžete udělat. Tady mám takový dobrý příklad výrazně efektivní práce s očním kontaktem. Tady asi možná nebudete vždycky mít cíl zastrašit toho člověka, se kterým vyhledáváte ten oční kontakt, ale tohle demonstruje tu sílu, jakou ten oční kontakt může mít. Víte, že ten Clint Eastwood je účinně znervózňuje ty zpívající bandity. To je něco, co opravdu odtrhává sílu toho očního kontaktu. Výraz v obličeji je samozřejmě taky něco, s čím můžete pracovat. Při velkých prostorech už to tak úplně nefunguje, protože stejně jako s těma očima oni už nebudou vidět, co se děje na vaší tváři. Proto taky třeba zdánlivě divadelníci přehrávají často. Protože to je proto, aby je viděli, jak se říká, na balkónech v těch zadních řadách. Tak oni budou, když chtějí vyjádřit tu emoci, tak to bude výrazné vyjádření té emoce. Takže když bych byl šťastný, tak se budu snažit úplně zářit to, že jsem šťastný. Kdybych byl smutný, tak úplně pokroutím celý ten obličej, aby to vypadalo úplně přesvědčivě, jakože momentálně necítím úplně dobře. A je to něco, co můžete udělat, abyste tím podtrhli sílu toho, co právě říkáte. Neměli byste mít úplně jak kdyby mrtvolný výraz v obličeji celou dobu.
protože potom byste taky vypadali vy jako ten masový vrah pravděpodobně. Takže je potřeba mít alespoň nějaké přirozené výrazy v obličeji, které jsou v souladu s tím, co říkáte. Samozřejmě je velmi, velmi zásadní foupa, když se třeba bavíte o něčem zásadně negativním, co se stalo, třeba někde byla nějaká nehoda nebo nějaký útok a umřelo velké množství lidí a říkáte to s úsměvem na tvář. To se někdy stává zprávařům právě, protože oni jsou zafixovaní v tom jako úsměvu, že mluví všechno, říkají s úsměvem a potom řeknou s úsměvem, že no, umřelo 20 lidí při teroristickém útoku. A je to takové jako potom, vysílá to špatný signál. Že to je něco opět, uvědomovat si, co děláte, nejjednodušší nástroj, proto určitě znáte a sami používáte každý den, říká se tomu zrcadlo, a takže když se podíváte do zrcadla, tak uvidíte, jak vypadáte, když ty věci říkáte a můžete korigovat před tím zrcadlem a naučit se, jak v tom daném momentě, jak jste se chtěli tvářit. Samozřejmě nejlepší opět je umět to dělat přirozeně, no ale to je už otázka spíš toho, když opravdu máte to sebevědomí, tak už prostě jenom vaše tvář vyjadřuje, jakým způsobem se cítíte o tom, co říkáte. V tomhle bodě, když ještě se teprve učíte nebo se nějakým způsobem se snažíte odolat té trémě, tak někdy se budete nad tím muset trochu zamyslet a jenom aspoň se korigovat, jako abyste se netvářili nějak vyloženě šíleně, když mluvíte. A na to mám příklad takového klasického nejlepšího tvářového herce na světě. Tady právě takhle už nechcete vypadat, takže nechcete to přehnat s tou mimikou. Samozřejmě s výjimkou, všechno má výjimku, když byste chtěli dělat asi pravděpodobně jako Jim Carrey v tomto momentě nějaký sarkastický vtip, tak jako ironii nebo sarkazmus s přehnanými výrazy v obličeji můžete komunikovat velmi snadno. A aby vás lidi pochopili, že si z nich jenom utahujete, nebo aby to, když udržíte tu správnou hranici, tak aby to pochopili jenom ti správní lidi v tom publiku a zbytek, aby to nepochopil, abyste byli přesně na té hraně, no, si vám věří nebo nevěří to, co právě říkáte. Další, gestikulace. Gestikulace samozřejmě je něco, s čím je potřeba pracovat. Co nechcete, a to můžete vědomě úplně eliminovat, nechcete svírací kazajku. Nechcete stát s tím, že si umyslně svážete ruce, abyste nebyli schopni vůbec nic udělat. Další, co někdy lidi dělají, že si ty ruce svážou za zády, že nic, co by fungovalo, jako že jste v pozici, kdy vám někdo svázal ruce, tak nic takového byste neměli dělat. Co byste měli dělat, a já si to samozřejmě snažím dělat do velké míry, je přirozeně gestikulovat. Přirozené gestikulování je důležité, musí dávat smysl. A často se stává, že když jste nervózní a nepromyslíte si to dopředu, jak se chcete hýbat, tak můžete říkat něco jako třeba, že zisky nám stoupají, nebo ceny klesají. Je to takové udělat, jak kdyby to nelogické gesto, jakože prohodíte gesto, jakože chcete někoho jako opejmout, jakože někoho přijmete a udělat takové gesto. Jakože bychom rádi přijali uprchlíky. Uděláte takové gesto toho, protože někdo, když to neuvědomuje, tak takovou věc udělá, prostě jeho tělo udělá něco. Nedává to smysl, nebo třeba já toho člověka tak nesnáším, jak dělat takové to jako gesto opět, kdy naprostý nesoulad toho, jak, co se snažíte komunikovat. Často je to jenom, že prostě mějte zavěšené ruce v prostoru a když mluvíte, tak s nimi nějakým způsobem hýbejte. Neměl by to být tik. Často se taky stane, že někdo potom mluví a mluví celou dobu a gestikuluje jedním způsobem a pořád gestikuluje tak. A to se stává i dobrým soutěžním řečníkům, protože v soutěžním debatování není takový důraz na ten styl, na tu formu, je to spíš o obsahu, logice, argumentaci, ale v přirozeném proslovu v normálním životě nechcete mluvit a dělat celou dobu nějaké pořád to stejné gesto. Protože já bych tady mohl stát opravdu celou tu hodinu a vždycky, když něco říkám, tak bych mohl jenom do rytmu, to můžete vždycky popsat jako něco, bych třeba, nevím, sekal Kyle Merkev, něco takového, prostě si děláte nějaké gesto, kdy pořád jenom prostě děláte tu jednu věc, pořád dokola. Tak to nedělejte. Když třeba řeknete něco jako pořád dokola, logické gesto by bylo třeba pořád dokola. Uděláte to kolo. V tom momentě to funguje. Pokud máte hodinovou řeč a každé gesto je dokola, tak už to nefunguje. Připravil jsem si jeden takový příklad, kdy velmi výrazné gesto velmi jasně komunikuje význam situace.
pro ty z vás, kteří sledují Hru o trůny, pravděpodobně budete vidět kontext této situace. Už to celé je variace něčeho, co je kdyby fráze v angličtině, které se říká come at me bro, že jako já se s tebou vypořádám, klidně prostě na mě zaútoč. Je podstata toho gesta, tady to Snow, akorát Snow je to, že na něho sněží, to je postava ve Hře o trůny, tady vládce nemrtvých právě nějakým způsobem. V angličtině se tomu říká taunt, provokuje, anebo víceméně se v tomto bodě potom, co vyhrál, vysmívá Jonu Snowu. Takže to je gesto, které jasně komunikuje velmi mocně to, co má komunikovat. A takhle chcete působit při každém gestě, jakože jste právě vyhráli bitvu. Je to něco, co jasně komunikuje sebevědomí. Proto jsem vybral taky tady tohleto konkrétní gesto, protože není sebevědomější gesto, než v podstatě nic na mě nemáte gesto, nemáte šanci mě nějakým způsobem zvyklat nebo porazit. Je postoj, který potom z toho vyplývá, taky optimální postoj, ke kterému se dostanu později. Tady ještě bych se chtěl vrátit k tomu stání jako tvrdé hry. Já třeba tak jako se tady, jsem docela svázaný v tom prostoru, nemám tady žádný prostor. Kdybych chtěl, tak bych mohl celou dobu sedět a říkat vám ty věci tady tímhletím způsobem. Mně osobně by to přišlo mnohem méně účinné, protože je to hrozně svázané, není to dynamické. Já proto nemám rád tady tyhle ty druhy těch panelových diskuzí, protože to vám jak kdyby v podstatě sebere skoro polovinu vašich vyjadřovacích schopností. Nejvíc, co můžete udělat, je právě nějaké takové jako gesto a to je všechno. Na druhou stranu, já třeba osobně, moje, co mi vytýkali rozhodčí recitační soutěží, já někdy to přeženu. Někdy jakoby přešlapuju moc, někdy, tomu se taky říká třeba šlapat zelí, že někdy trochu šlapu zelí, protože mám nějakou tu nervózní energii a já preferuju větší prostor, kde, a to je třeba taky dobré, něco říct a potom můžete jako změnit tu pozici, abyste měli nějakou dynamiku v tom, jak mluvíte. Takže potom, když zase dokončil jednu myšlenku, tak bych zase mluvil takovým tím způsobem, kdybych tak prostě přešel někam jinam a zase orientoval na někoho jiného. Myslím, že jako dobrý příklad toho je něco takového dělal Steve Jobs v těch slavných Apple prezentacích, tak to je jeden z takových těch triků, který se dělá. A tak jak zkombinovat to, že se hýbete s tím, že byste neměli šlapat zelí nebo vytančit na diskotéce celou dobu. Takže já přes jenom dělám takový jako výkrok dopředu nebo výkrok dozadu v tomhle prostoru a změním aspoň to, kam čelím, komu čelím, jakým směrem se dívám. Takže to je něco, co můžete udělat, jenom už je poslední typ zdravotňáku ohledně tady tohohle, když jsem byl na dramaťáku, prostě, když jsem byl na střední škole, tak měli jsme improvizační cvičení, což vám doporučuji sledovat, jestli znáte partičku v televizi. Velmi dobrý příklad toho, jak to funguje, existuje i naživo Improliga, soutěž v divadelnické improvizaci, která je hrozně dobrá. Jako u té improvizace je to tak, že někdy je to otřesné, ale některé momenty jsou nenapodobitelné a naprosto vynikající a jedinečné. Tak my jsme měli tady tohleto a on v té scénce, a to je něco, on to řekl, to je něco, co mi říkal často v tom divadelnickém spolku, abych nestál jako tvrdé I, no moje spontánní reakce na to byla, jakože ale nestojím jako tvrdé I, to bych musel stát takhle. To je něco, jakože když už, tak si musíte udělat aspoň legraci z toho, když vás někdo třeba odhalí, že nějakým způsobem děláte něco špatně, musíte na to umět zareagovat nějakým způsobem, který rozbije tu nervozitu v té situaci. Když by vám někdo na vás reagoval způsobem, jakože tam stojíte jako tvrdé I a vaše reakce by na to byla, jakože se ještě víc uzavřete, tak byste akorát zhoršili ještě ten celkový efekt toho. To sebevědomí je to, na čem to celé stojí a padá. Když se posunu teda k tomu postoji, a s tím je spojená ještě celá řada dalších věcí, celá disciplína, která se říká proxemika. Tak co se týče postoje a stylu projevu, a samozřejmě je podstatně sebevědomější, když stojíte vzpřímeně. Ten klasický postoj, který značí tu sebedůvěru, právě vychází to, jak toto gesto come at me, je podobné tomu základnímu postoji, který byste v podstatě měli mít. A to je otevřený, vzpřímený, pevný postoj. Samozřejmě ne, zase ne jako tvrdé I, kdybyste celou dobu jenom tak jako stáli, tak by to tak vypadalo, jak jste třeba, já nevím, hradní stráž, to asi taky úplně nechcete. Takže tak, pojďte si třeba, ale i když chodíte, tak se dívat jak kdyby takovýmhle způsobem. Mějte taky hlavu vzhůru. Já samozřejmě se na vás skláním, dívám se na vás, ale obecně, když se na nikoho speciálně nedívám, tak mám se snažit mít jak kdyby postoj, kdy se dívám, nebo kdy ta hlava je vzpřímená stejně jako
celé moje tělo a je to něco, co samo komunikuje samo o sobě, i když neřeknete vůbec nic, i když budete úplně potichu. Je to něco, co komunikuje sebedůvěru. Člověk, který nemá sebedůvěru, člověk, který není sebevědomý, většinou má jiný postoj. Je to takový ten, já mám třeba problém, mě vždycky první vyskočí slovo nebo slovní spojení v angličtině a nestihnu ho během půl vteřiny přeložit do češtiny. Tímhle jsem si získal čas, abych si ho v hlavě přeložil. To, co jsem chtěl říct, je zvoník od Matky Boží. Že máte takový ten schrbený uzavřený postoj. Je něco, co určitě nekomunikuje sebedůvěru, hlavně ještě v kombinaci s díváním se, no, na to je jedno takové divadelní právě cvičení, kdy můžete být ve skupině a cílem je víceméně udělat něco jako soutěž v sebevědomí, kdy vy se snažíte chodit sebevědomě a vždycky se pozastavíte a střetnete se přímo čelním kontaktem, očním kontaktem s někým z té skupiny. A kdo první, jak kdyby se zlomí do té nějakou, že uhne pohledem nebo něco takového udělá, a se jak kdyby potom musí schrbit do té nesebevědomé pozice. Takže vidíte potom, jako kdo je lepší v té schopnosti působit sebevědomě a kontrolovat to, jakým způsobem ho vnímají ostatní lidi. Už jenom ta soutěž toho, zírací soutěž, staring contest, je něco, co právě si můžete s někým vyzkoušet, samozřejmě s nějakým kamarádem ideálně, asi ne s vaším smrtelným nepřítelem, ale vyzkoušet si proto, abyste si ověřili vaši schopnost jak kdyby udržet ten sebevědomý výraz. Není to jako nutně o takovém tom jako hypnotickém zírání na někoho, je to naopak o klidu, o sebedůvěře, protože ten klid je to, co vám umožní nebýt v křeči a tím pádem nemrknout, neudělat nějaký tik a neuhnout pohledem. Ten klid, ta uvolněnost. A uvolněnost je něco, pro co se můžete rozhodnout. Já si třeba uvědomuji během téhle svojí řeči průběžně, že to začínám přehánět někdy, začíná mi docházet dech a uvědomím si, že se musím uklidnit a zastavit. Udělám pauzu, dám si prostor na to, abych se pořádně nadechl, mluvím pomalej. Jakmile se uklidním dostatečně, tak se zase začnu pouštět do nějaké větší energie, do něčeho energičtějšího, u čehož hrozí, že mi začne docházet dech. Protože čím delší je nějaký blok té řeči, tím větší problém je udržet celou dobu svoji schopnost pokračovat v tom mluvení. Jediný způsob, na který já jsem přišel, jak můžete mluvit kontinuálně, je, že začnete mluvit opačně. Začnete mluvit při nádechu, ale ten efekt toho není úplně dobrý, je to spíš takové, jako, že byste chtěli někoho vyděsit, tak můžete mluvit 100% času bez zastavení tím, že nejdřív mluvíte výdechem a pak mluvíte nádechem, ale to nedoporučuji. Zkoušel jsem to jenom na recitační soutěži. Zpracoval jsem to do jednoho z textů, ale tam jsem to dal jenom jako jenom na velmi omezeném prostoru, jenom jako aby to byl kontrast. Nerecitoval jsem celý text dechem. To by bylo asi docela vyčerpávající pro ty posluchače. Takže na dech si musíte dávat pozor, ale to je otázka toho, v momentě, kdy jste v klidu, tak se vám nestane, že by vám začalo docházet dech. Protože když jste v klidu, tak děláte pauzy. A to bych vám asi taky doporučil, není lepší mluvení, když je nepřetržíte. Lepší mluvení je mluvení, které má pauzy. Třeba teď jsem udělal pauzu. Je to potom, kdy uděláte nějaký bod, nějaký logický závěr, nějaký přirozený konec toho, co jste právě říkali, tak je nejlepší dělat si pauzu. Opět jsem udělal pauzu na tom bodě, kde byl přirozený bod pro tu pauzu. Teď už to radši nebudu na to odkazovat, protože to už by byla ta komunikace hodně meta, pokud jsme se v tom začali ztrácet. Ta pauza je velmi důležitý nástroj a velmi snadný nástroj, protože je to něco, kdy nic neděláte. Pauza je jenom nemluvení. Nemluvení je něco, co zvládne kdokoliv, včetně lidí, kteří fyzicky nejsou schopni mluvit. Takže pauzy jsou nástrojem, který vám velmi doporučuji, a který vám umožní, aby vám nedošel dech, který vám umožní dát čas na nějakou myšlenku, kterou jste chtěli říct. Takže to je něco, co je dobré, abych se jenom dostal ještě k té proxemice. A proxemika je otázka vzdálenosti, z jaké komunikujete. A je to něco, o čem třeba už lidi moc nepřemýšlí, protože takové to jako pohled, gesta, to vás napadne. Proxemika není třeba něco, co by vás napadlo, ale udělá to rozdíl. Protože když mě budete teď sledovat, když udělám něco jiného proxemicky, uvidíte, že to má efekt. Kdybych třeba mluvil
kdybych prostě před vámi byl takhle na zdi nalepený a mluvil, i kdybych zkoušel nějaký ten, tady už by ten sebevědomý postoj nefungoval, takže by to nám vypadalo jako, že se snažím opřít, tak to, kde stojíte, ovlivňuje taky, co komunikujete. Když se vzdalujete od těch lidí, tak se od nich vzdalujete. Tak to vypadá, že se uzavíráte sami do sebe. Proto někteří dobří řečníci na debatních soutěžích nemluví třeba i lidi před stolem, ale když by měli, mají řečnický pult, ale místo toho jdou mezi lidi. Je to něco, co můžete udělat, co by mělo fungovat v tom smyslu, že teď jsem se vám přiblížil a můžu s váma navazovat mnohem bližší oční kontakt a můžu mít třeba, kdybych měl ve své řeči nějaké emocionálnější sdělení, možná bych zvolil, kdybych vešel mezi ty lidi nebo blíž k těm lidem, abych jim to řekl s bližším nějakým dopadem na ně. Jenom ta změna té vzdálenosti udělá ten rozdíl. Takže to je něco, s čím můžete taky pracovat. Protože některé volby by byly hodně zvláštní, jako v tomhle prostoru třeba, kdybych mluvil v rohu, asi byste přemýšleli, proč to dělám. Kdybych to udělal, tak bych to udělal jenom proto, abych vás přiměl přemýšlet o tom, proč to dělám. Takže když vidíte prostor, ve kterém máte mluvit, nemusíte mluvit z bodu, kde někdo před vámi mluvil. Když se podíváte na ten prostor, vyberte si, odkud si myslíte, že je nejlepší mluvit. Když máte jeviště, máte velký prostor. Když máte jeviště, můžete si vybrat, chcete mluvit jak kdyby na úplně přední části toho jeviště. Chcete si třeba sednout na tu přední část, pokud je to vyvýšené jeviště. Chcete si naopak stoupnout pod jeviště, abyste byli úplně u těch lidí. A nebo chcete být na tom jevišti, abyste mohli chodit právě, abyste mohli dělat takové to, že když mluvíte, přejdete do nějakého jiného bodu v tom prostoru, mluvíte chvíli a potom přirozeně přijdete do nějakého jiného bodu v tom prostoru a zase mluvíte nějakou chvíli. Takže to jsou všechno věci, se kterými můžete pracovat. To jsou vaše řečnické nástroje, které můžete využít, pokud jste řečníci, abych vám nakonec ukázal ještě příklad toho postoje. A zase možná někteří z vás, kteří se dívají na filmy, poznají, odkud to je. Jak by to asi mělo, jak to, co vyjadřuje opravdu hodně sebevědomého člověka. Vy poznáte, z kterého filmu to je? Ano, Black Wall Street. Takže to není to dobrý člověk, není to hodný člověk, ale v tom filmu má vynikající proslovy, které jsou neuvěřitelně energické a přesvědčivé a úplně hypnotické. A já sám bych byl rád, kdybych byl schopný dělat tak dobré proslovy. Že to je něco, co se můžete třeba podívat v tom filmu. Sebevědomí je něco, co tady tenhle ten člověk absolutně totálně ovládá. Takže sebevědomí, vidíte, má ty ruce roztažené, že to je třeba to, jenom ten rozdíl. Já můžu stát sebevědomě, nebo můžu stát sebevědomě, nebo můžu stát sebevědomě. Ten rozdíl už je zase v tom, jako čím víc energie, čím vzpřímenější postoj, tím dominantnější, tím silnější postoj, který můžete udělat. A tohle všechno jsou technické věci, které každý člověk může zvládnout, jenom když si je uvědomíte. A budete vědět, když se budete připravovat na tu řeč, že je potřeba se relaxovat, uklidnit, anebo když si uvědomujete, že jste nervózní, mít kontrolu nad svým vlastním tělem. A to je něco, co většina z nás má schopnost ovládat, takže pokud máte schopnost ovládat, to je, jaký máte postoj, kde stojíte na jevišti, jak hýbete vlastníma rukama, a kam se díváte, jaký máte výraz v obličeji, na koho se díváte, potom můžete dokonale předstírat sebevědomí, které nemáte. Takže to je to, co jsem vám snažil dneska předat a doufám, že vám to něčemu bylo. Děkuji.